Takže ahoj, zdraví vás kapela Ahoj. PD. Jsme právě ve studiu, kde pracujeme na nových skladbách, ale bohužel je nestihneme dokončit do konce září, protože je nestihneme. Vymysleli jsme si spoustu věcí a dneska je 22. září a vlastně teprve příští týden budeme nahrávat nějaký sbory a ještě to není naspívaný, muzika je v podstatě hotová s tím, že budeme nebo takhle, vlastně basu nahrávali dva různý lidi, nějakou nahrával náš starý basák, nějakou náš zřejmě nový basák, takže jsme ho aspoň tímhle způsobem vyzkoušeli, s tím, že budeme mít koncertní pauzu, protože budeme připravovat i nový koncertní program. A to je beseda, ty vole. Je to tak? No tak musím, že jo, nemáme čas, musím toho říct co nejvíc. Za chvíli už musíme jít zase nahrávat prostě. takže my se s váma loučíme a Kuldo, už můžeš začít hrát. Já. Proč? Myslíš, že je to divný? Proč myslíš, že je to divný?